Pane Křečku, jedeme v nelehké situaci na půdu lídra tabulky. V čem podle vás bude recept na úspěch? Tak já myslím, že ten recept je vcelku jednoduchý. My musíme podat všichni maximální nebo nadmaximální výkon, musíme bojovat, musíme být agresivní, musíme na tom hřišti prostě ze sebe vydat všechny síly. To je jediný recept, jak můžeme uspět. Jaká je situace ohledně sestavy? Uzdravili se někteří marodi, nepřibyl někdo? Tak nepřibyl nikdo, to je pozitivní, ale to uzdravení těch hráčů není takový, že bychom mohli s někým počítat už do tohohle utkání. Nejlepší situace je ohledně Pepi Dvorníka a Tomáše Doška, ale ani s těma dvouma nepočítáme do toho utkání na Slávii. Petr Čoupek má 4 žluté karty, kdo zaujme jeho místo? To je zatím ještě otazník, ještě dneska máme a zítra máme trénink, takže tam mám dvě takové možnosti, v podstatě, o kterých přemýšlím, nebo tři. Může to být Tomáš Okleštěk, může to být Elton Lira, může to být i Kuny. Díky, ať se daří. Díky. Davide, ty jsi ještě donedávna byl slávistou, řekni, bavil jsi se před zápasem se svými bývalými spoluhráči, proběhlo nějaké hecování? Tak hecování, teďka v týdnových Pradužech, tak jsem s klukama ještě nemluvil, ale tak bavíme se tak nějak průběžně, takže na ten zápas už přišla řeč dřív. Ale teďka v týdnu asi ne, ale já myslím, že dneska je pátek, takže ještě si s klukama zavolám. Ty jsi v poslední době laboroval se zraněním, jak to teďka vypadá, budeš eventuálně připraven naskočit do zápasu? Tak jak to vypadá, no tak léčím to, dělal jsem maximum pro to, abych to dal nějak dokupy, ale bohužel to není připravený na zápas, takže k zápasu ještě teďka k dispozici nebudu, což mě samozřejmě mrzí dvakrát tolik, nebo říkám, no, na tenhle zápas jsem se speciálně těšil, ale bohužel to nevíde. No. Davide, díky. Tome, co očekáváš od nedělního zápasu se Slávií? Co očekávám? Očekávám normální ligový zápas, ale bude těžký, no, oni jsou první a my teďka po tom zápase doma. No, určitě je těžký utkání, si myslím. Jak to v současnosti vypadá s tvým zdravotním stavem? S mým zdravotním stavem? No teďka mi říkal trenér, že mluvil se všema doktorama, co tady jsou v Brně, co mě léčili, takže můžu jít normálně trénovat. Takže doktoři ti dávají povolení k tréninku, čili už to vypadá v pořádku? No, vypadá to v pořádku, říkali doktoři, takže trénovat budu normálně už. Kdy si myslíš, že bys mohl naskočit do hry? No, myslím si, že až spíš za týden proti doma, jak s kým to hrajeme, z Plzní. Lukáši, v Edenu vás čeká asi největší kotel, co může být. Co udělá naše záloha pro to, aby překvapila domácí fandy? Tak je to tak, no v Edenu, vlastně nový stadion, vlastně první celek tabulky. Je to hodně těžký a my se na to připravujeme, protože vlastně teďka tady máme odvolání trenéra, takže tady Aleš Krček nás na to připravuje. Myslím si, že velmi dobře, zítra si to rozebereme ještě na videu, všechno ty posuny a věřím, že to zvládneme a budeme hlavně bojovat a jezdit po zadku. Počítá s tebou trenér jako v posledním zápase na štítového záložníka, nebo už bys měl mít ofenzivnější úkoly? My jsme se o tom včera bavili, jak s Tomášem Poláchem, tak s trenérem. Říkal mě, že vlastně ten Tavares hraje takového toho, že si chodí do hloubky pro balony, takže bych hrál takového ofenzivnějšího na toho Tavarese, abych s ním vlastně to tam uběhal, to všechno, a když by náhodou to nějak nešlo, tak bychom se prohodili s Tomášem Poláchem, ale věřím, že to půjde a že to zvládneme. Lukáši, díky. Jo, děkuji.